Pokud se zajímáte o kopání, tyto stroje jsou to největší a nejdrsnější, co si můžete představit. Od legendárního parního bagru přes superlopaty se zuby až po monstra s ještě většími zuby. Nejmodernější lžíce jsou silnější, rychlejší a dokonce i chytřejší, než kdy byly. V dnešním dílu moderních zázraků si představíme lžíce a lopaty. Prima uvádí moderní zázraky. Lžíce a lopaty. Představte si lopatu. Možná vypadá jednoduše, prostě kus železa na tyči, ale je pečlivě navržená, aby její čepel ze slitiny oceli vydržela. Používají ji miliony lidí. Má spoustu tvarů a provedení pro všemožné úkoly. Stará dobrá ruční lopata, která pomáhala budovat civilizaci, byla limitovaná silou člověka, který ji používal. Ale když z rovnice vyjmete lidskou sílu, mohou být lopaty i větší, mnohem větší. Toto je elektrické těžební rýpadlo PNH Mining 4100A. Americká společnost Borax má hned dvě taková. A když jde o rychlou manipulaci se skálou nebo se zeminou, nemůže se mu nic jiného vyrovnat. Od země k vrcholu svého mohutného ramena měří jako sedmipodlažní dům. A jeho lžíce váží 85 tun. Toto rýpadlo pracuje 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, 354 dní v roce. Obvykle dosahujeme efektivního pracovního využití 20 hodin denně, zvláště v pracovních dnech. Dokáže nabrat 80 tun materiálu a nakládá rychlostí 3 várek za něco málo přes minutu. Za 24 hodin tak dokáže naložit neuvěřitelných 140 tisíc tun materiálu. Toto je největší kalifornský povrchový důl, který provozuje firma Borax. Minerál Borax se využívá ve více než stovce produktů pro firmy i pro domácnosti. Ze začátku v roce 1919 se jednalo o hlubinný důl, ale dnes je to otevřená jáma. Dostat se k Boraxu znamená odkrýt více než 50 milionů tun povrchové zeminy ročně. Tak se oficiálně říká hlíně a dalšímu materiálu, pod kterým se skrývá minerální bohatství. V dolu na Borax, stejně jako ve stovkách uhelných, měděných, zlatých i rudných dolů, jde o plnění plánu, takže rychlost těžby je rozhodující. A s tak obrovským strojem bývají i obrovské starosti. Musíme sledovat opotřebení lžíce, musíme sledovat centrování materiálu na nákladňáku, to je důležité. Také musíme dávat pozor na pomocné vybavení a zejména na hlavní napájecí kabel pod napětím 7200 V. Operátor rýpadla je ve velmi složité situaci, děje se spousta věcí. Svah se hýbe a všude kolem něj jezdí obrovská nákladní auta. Na druhou stranu je operátor pod neustálým tlakem na rychlost těžby. Tyto stroje vydělávají spoustu peněz a těží spoustu materiálu. Neustálá těžba a pohyb vytvářejí na lžíci neuvěřitelný tlak. Proto jsou zde tato 6-centimetrová ocelová lana. Jedná se o takzvané lanové rýpadlo, tedy hlavní tah lžíce obstarávají ocelová lana. Prvním krokem je posun ozubeného kolečka, které vysune rameno se lžící směrem dopředu proti svahu. Tomu se říká zakousnutí. Poté se pomocí lan přes kladku zvedá lžíce směrem vzhůru. Když je lžíce plná, horní polovina rýpadla se otočí, západka otevře spodní část lžíce a materiál vypadne ven. Hydraulický tlumič zabraňuje těžkému poklopu na lžíci, aby narazil zpět do lžíce a poškodil ji. Ve velkokapacitním dolu se tento cyklus opakuje do nekonečna, což je příležitost pro lidské chyby. Hlavně pro takzvané poskočení lžíce. Při nabírání materiálu lžící může dojít k jejímu poskočení. Když se přetíží, může rameno zapružit a po nadskočení působí na celou lžíci neuvěřitelná síla. Proto musí operátor neustále sledovat, co dělá.
Narazíte na skálu nebo na něco tvrdého a lžíce vám poskočí. Okamžitě se pak vypnou systémy, zablokují se brzdy a musíte všechno restartovat a také zaznamenat do počítače, že k takové situaci tady došlo. Vyspělé softwarové vybavení pomáhá operátorům poskočení předcházet, aby nedošlo ke kritickému poškození. Přes svůj úžasný objem a cenu 12 milionů dolarů je toto rýpadlo neuvěřitelně podobné stroji z jiné doby. V roce 1835 postavil konstruktér William Smith Otis vůbec první parní rýpadlo na světě. Jezdilo po železničních kolejích pomocí malých koleček. Nemělo žádnou kabinu, šlo jen o holou konstrukci s parním motorem. Mělo přední rameno a rameno na obsluhu lžíce a i ve svém původním surovém provedení vypadá skoro stejně jako dnešní elektrická důlní rýpadla. Ale Otisovo rýpadlo předběhlo svou dobu. Lidská práce byla levná a bylo jí dost. Až o 4 desetiletí později, v 70. letech 19. století, díky industrializaci a rozvoji stavby železnic, přišla konečně éra parních rýpadel. Dvě společnosti ze zástupu konkurentů určovaly více než století rozvoj rýpadel. Společnosti Bucyrus Steam Shovel a Drench a Marion Steam Shovel. Obě začaly závody ve stavbě rýpadel současně. Společnost Marion představila Barnhartovo rýpadlo v Ohio v roce 1882 a o rok později ho začala poměrně úspěšně i vyrábět. První rýpadlo společnosti Bucyrus se jmenovalo Thompson a bylo navrženo, aby jezdilo po kolejích z důležitého důvodu – kousek po kousku budovat železnice. Jak se americká železniční síť rozšiřovala, parní rýpadla byla jejím předvojem. Prokousávala se skalami a zasypávala údolí. Rýpadla se v těchto časech montovala na nízký vagónový podvozek. Byly na konci, doslova na konci kolejí. Díky nim se mohly koleje stavět i v kopcích. Doslova prokopávala cestu kolejím a zároveň sypala vykopanou zeminu okolo tratě a tvořila tak železniční násep. Pak se položily koleje, rýpadlo popojelo a pokračovalo v dalším kopání. Byla tam spousta lidí, kteří nedělali nic jiného, než jen stavěli koleje. A stejně jako železnice, i povrchové doly využívaly parní rýpadla k obrovskému zvýšení produktivity. Během let 1880 až 1890 vzrostla americká produkce oceli z 1,4 milionu na více než 11 milionů tun. Bez všech těchto strojů by určitě nevzrostla americká produkce železa, uhlí a mědi potřebná pro rozvoj průmyslu. Stroje se rychle zvětšovaly. Objem lžíce vzrostl z 0,5 metru na 4,5 metru krychlového, což je zhruba 9 tun zeminy. V roce 1888 vzdala Francie svou snahu o dokončení panamského průplavu. O 16 let později se dala do práce americká parní rýpadla ve velkolepém projektu Theodora Roosevelta. Projekt panamského průplavu byl jedním z nejúžasnějších stavitelských počinů lidstva. Během let 1904 až 1914 bylo nasazeno celkem 77 rýpadel firmy Bucyrus a 24 od firmy Marion, aby vykopala neuvěřitelných 195 milionů kubických metrů zeminy ve velmi složitých podmínkách panamské úžiny. Ve vlhkých tropech byla práce náročná. Skupiny dělníků zápolily s pokládáním kolejí, aby mohla rýpadla postupovat. Dosud ospalou krajinu probouzejí lidé a stroje. A každý týden se zveřejňoval postup jednoho konkrétního rýpadla. Něco jako sportovní výsledkové tabulky, které toho vykopalo nejvíce. Vítězné rýpadlo získalo na své rameno sochu ptáka v letu, čestné ocenění. Označovalo rýpadlo, které bylo ten týden nejlepší při stavbě panamského průplavu. S novým stoletím přišly inovace parních rýpadel. Koleje začaly mizet a nahradily je nezávislejší pásy. V roce 1914 začala společnost Ball Engine z pensylvánského Erie vyrábět parní rýpadla pro drobné podnikatele. Přejmenovala se na Erie Steam Shovel Company a v roce 1921 představila první model spásy Erie B.
Na farmě ve východní Pensylvánii restauroval mechanik Ray Fleetwood svou Erie B z roku 1921 tak, aby fungovala jako v době vzniku. Stroj je v podstatě ve stavu, v jakém kdysi vyjel z továrny. Ještě není úplně restaurovaný, protože na něm pracuji především o víkendech. Ještě jsou věci, které na něm chci dodělat, ale je to můj koníček. Palubní posádku historického stroje tvořili dva lidé. Operátor a topič. Topič pravidelně přikládal uhlí do kotle, aby udržoval oheň. Také kontroloval tlak páry, aby zajistil neustálý výkon. Oheň a voda byly vším, co Erie B potřebovala. Voda se pravidelně pumpovala z tisícilitrové nádrže do horkého kotle. Tam se voda měnila na páru, což vytvořilo ohromný tlak. Pomocí ventilů se tlak reguloval a odváděl do hlavní rozvodné skříně. Ta převáděla sílu do několika pístů, pomocí kterých se ovládal pohyb lžíce. Vpředu používal operátor několik pák, kterými tak řídil celé kopání. Páka vpravo ovládá rychlost a působení hlavního motoru. Nožní pedál funguje v podstatě jako brzda a ovládá rychlost spouštění lžíce směrem k zemi. Byly dost malé a ne moc drahé, aby si je mohli podnikatelé koupit a dobře se s nimi živit při výstavbě měst, kopání základů, stavbě domů i kancelářských budov, všude tam, kde bylo potřeba malého rýpadla, které se vešlo na korbu nákladního auta. Tak se dalo rychle převážet z místa na místo a Erie tento požadavek splňovala. Začátkem 20. století poháněla rýpadla vodní pára, ale s rostoucí dostupností dalších zdrojů pohonu, jako byl benzín a nafta, následně kombinované elektrické a i plně elektrické motory, umožnili rýpadlům nejen zvyšovat svůj výkon, ale také efektivitu. A ta byla stále větší. Mnohem větší. Nová třída monster zvaných těžební lžíce dokázala nejvíce uplatnit výhodu svého elektrického pohonu v těžebním průmyslu. Už v roce 1914 disponovaly tyto obrovské stroje až 23-metrovými rameny. Jejich úkolem nebylo nakládání na automobily, ale díky svému dosahu odkrývání dlouhých pásů zeminy, pod kterou se skrývalo uhelné bohatství. Jak Bucyrus a Marion pokračovali v konkurenčním boji nabídkou co největšího těžebního stroje, začal i virtuální závod o co nejdelší rameno. Obě společnosti zvětšovaly velikost i kapacitu lžíce. V 50. a 60. letech 20. století byly tyto těžební stroje na pevnině vůbec největšími stroji na světě. V roce 1965 představil Marion model Captain Shovel. Vážil ohromujících 15 000 tun. Disponoval lžící o objemu 140 kubických metrů a zdvihl až 270 tun nákladu. V dubnu roku 2006 bylo v Ohiu oficiálně vyřazeno z provozu poslední obří rýpadlo Bucyrus Silver Spade. Provoz obřích rýpadel se začal prodražovat a ani jejich dosah nebyl dostatečný. Dnes nahrazují obří rýpadla takzvané vlečné lopaty. Tyto obrovské stroje operují mrštnější nezávislou lžící, kopou hlouběji a přenášejí materiál dále než těžební rýpadla. Ale v povrchových dolech 21. století mají elektrická rýpadla konkurenta. Hydraulická rýpadla. Ta se nespoléhají na mechanicky ovládaná lana, ale místo toho řídí jejich pohyby dieselové motory, které ovládají hydraulické pumpy, hýbače a písty. Jsou to skvělé stroje, jsou vysoce mobilní. Hydraulická rýpadla jsou obvykle vybavená dieselovým motorem, takže se mohou sama rychle přesunovat z jednoho místa na jiné. Jsou velmi mnohostranná. Po 150 letech a bez počtu úprav a vylepšení si obří rýpadla vysloužila místo v síni slávy jako přetvářející planetu. Ale ne každé kopání vyžaduje extrémní stroje. Často stačí i obyčejná ruční lopata, stejně jako posledních několik tisíc let. Tyto podivuhodné tvary ale v místním železářství nenajdete.
mají speciální funkce. Ale ano, stále jsou to lopaty. Pro spoustu obyčejných lidí je lopata prostě lopata. Nic výjimečného, natož něco, co by si zasloužilo muzeum. Ale ve starodávném městečku Easton v Massachusetts právě takové muzeum lopat najdete. Historické průmyslové centrum na místní univerzitě je hrdým domovem nejrozsáhlejší sbírky lopat na světě. Je přehlídkou více než 200leté historie amerického průmyslu. Tohle je jedna řada naší expozice lopat. Máme v ní přes 750 exemplářů, které představují všemožné tvary a typy z různých období a závodů výrobní společnosti Ames. Na konci 18. století začala společnost Ames znovu objevovat a vylepšovat prastaré nástroje. Společnost uspěla v designu i v prodeji obrovského množství neúplně typických tvarů typické lopaty. V muzeu je takových typů několik stovek, ale všechny pracují na stejném principu. Lopata jsou vlastně tři nástroje v jednom, rukojeť nebo násada, nabírací část a její špičatá nebo skosená čepel. Čepel se dostane do půdy díky působení síly na její ostří. Násada poskytuje páku k vyzvednutí materiálu. Při kopání funguje půda i jako střed páky. Čím delší rukojeť je, tím větší páku poskytuje. Při zvedání nákladu se však těžiště páky posunuje na ruce dělníka. V závislosti na hustotě materiálu, který dělník zvedá, se mění úhel kopání i síla, která je zapotřebí k jeho úspěšnému vyzvednutí. Ale návrh dobré lopaty nevznikl jen tak přes noc. První kopací nástroje trochu využívaly možnosti dnešní lopaty. Ale musíme se za nimi vydat přes 1000 let do minulosti, k prvním zachovaným exemplářům dřevěných kopacích nástrojů z jeskyních vykopávek v Africe. Na konci byly špičaté a s největší pravděpodobností zpevněné ožehnutím v plameni. Sloužily k vykopávání housenek, kořenové zeleniny a k dalším podobným věcem. A když zhruba před 10 000 lety objevil člověk zemědělství, stala se pracovní lopata s násadou velmi žádaným zbožím. Jednou z prvních věcí, které jsme si u těchto pravěkých nástrojů všimli, bylo časté přidávání ostrých kostí některých savců, díky kterým byla špička mnohem tvrdší. Ale jde-li o použité kosti, setkáme se téměř se všemi. Od lebek po kosti, lopatky, ramenní kosti bizona, to vše se v raném zemědělství používalo na čepele kopacích nástrojů. Toto je kamenná čepel, která byla nejspíš spojená s dřevěnou násadou, používaná ke kopání a přenášení zeminy. Jedna z charakteristik, která je velice dobře vidět, je vysoký lesk na povrchu pracovního nástroje, který mohl vzniknout opakovaným kontaktem s půdou. A pro archeology je to jasná známka toho, že se tedy používal ke kopání nebo přehazování půdy. Když se po více než 5 000 letech vyvinula metalurgie, první kováři začali vyrábět nástroje, které dost připomínají dnešní lopaty nebo rýče. Řím možná nepostavili za den, ale jistě za pomocí lopat. Byly dřevěné, ale několik i ukovaných ze železa. Jenže železo bylo vždy vzácné a drahé. Proto byly po staletí lopaty převážně dřevěné, s ostrým koncem tvořeným kovaným a zbroušeným kovem. Kombinovaná dřevěná lopata s kovovým lemem se používala za koloniální Ameriky. Ale pro kováře, kteří pracovali v koloniích, byla výroba lopat v podstatě nelegální. Kolonie většinou fungovaly tak, že dodávali rudné materiály své mateřské zemi. Obvykle nikdo nepožadoval již hotové výrobky. Platili tedy anglické zákony, které zakazovaly v Americe zpracování kovu. V roce 1774 začal v Massachusetts kovář jménem Captain John Ames vyrábět muškety a zakázané lopaty ve velkém. Oba nástroje sloužily k boji proti britské nadvládě. Když společnost přebral v roce 1803 syn kapitána Amese Oliver, přestěhoval ji do Eastonu v Massachusetts. Byl posedlý jednoduchými nástroji. Oliver Ames, na kterého se naše sbírka zaměřuje, byl prvním, kdo se v Americe soustředil na výrobu kovových lopat ve velkém. Celokovových lopat, nejen dřevěných lopat s kovovým koncem.
Amesův odkaz je v dnešní době stále nejstarší fungující firmou v Americe a střeží ho Univerzita Stonehill v Eastonu. Amesovy lopaty hrály hlavní roli při budování Ameriky. Ve 20. letech 19. století zdvihly poptávku po kvalitním výrobku projekty nově budovaných vodních kanálů. Výstavba měst, silnic, vzestup zemědělství a dokonce i kalifornská Zlatá horečka udržovala Amesův podnik v neustálém chodu. V 60. letech 19. století byla zapotřebí armáda přistěhovalců s lopatami. Díky rychle se zvyšující poptávce se zvýšil počet Amesových zaměstnanců až na 800. Koncem 19. století se stal největším výrobcem lopat na světě. V následujících desetiletích došlo k mnoha koupím a spojením s konkurenčními společnostmi, které vyráběly lopaty, a Amesovo impérium neustále rostlo. Ames přišel i s mnoha někdy až bizarními návrhy pro nespočet využití. Toto je lopata na brambory. Je navržena tak, aby zemina propadávala skrz a na lopatě zůstalo jen to, co chceme, tedy brambory. Je na první pohled hezká. Máme tu i tuto podivnou lopatu se dvěma násadami, o které toho moc nevíme. Možná se jedná o prototyp, možná na vykládání skorby, kdy jsou zapotřebí různé úhly tlaku na páku. Tohle nazýváme vidlicový rýč. Je to něco mezi vidlemi a lopatou. Sloužil na obracení plodin a zeminy a podobných věcí. Tady je série lopat, z nichž většina se používala na kávová zrna. Tedy nevím, kdo by potřeboval speciální lopatu zrovna na kávu, ale dala se vzhledem ke svému designu používat například jako pádlo. Toto jsou delší z lopat z naší sbírky, mají přes 3 metry. Tato lopata čtvercového tvaru je pekařská lopata používaná v dlouhých pekařských pecích. Tato druhá je telegrafní lopata, kterou se hloubily chodby pro telefonní nebo telegrafické vedení. O této lopatě byste si asi mysleli, že je stará. Jde o dřevěnou lopatu. A kdo by je v moderní době vyráběl? Ve skutečnosti jde o lopatu na sníh z druhé světové války. Železo a ocel se používaly na důležitější věci, jako třeba tanky. A když byly železo a ocel nedostatkové, museli jste z toho udělat přednost. Ale Ames nevyráběl lopaty jen pro domácí frontu. Jeho výrobky se používaly ve všech válkách, které Američané vedli. Po pušce byla krátká vojenská lopatka vojákovým nejlepším přítelem. Během druhé světové války se Ames při vývoji své slavné zákopové lopatky uchýlil až ke špionáži. Němci vylepšili koncept skládací lopatky. Když se německý vzor podařilo získat, poslali ho do Eastonu, do Amesovy společnosti, aby ho okopíroval. A toto je Amesova zákopová lopatka z roku 1943, kterou si lidé pamatují hlavně kvůli jejímu skládání. Ale Ames pokračoval ve výrobě, pokračoval v produkci lopat a nepřestal ani s vymýšlením vylepšení a inovací. Toto je zákopová lopatka z období války ve Vietnamu. Můžeme si předvést, jak se skládala. Tato na sobě měla dokonce i hrot. Nejstarší výrobce na světě stále nabízí armádě i civilistům širokou škálu moderních typů lopat. Dnes se společnost jmenuje Ames True Temper. Ale teď má Ames mnohem větší konkurenci. Jeden z konkurentů používá ostré zuby a materiál 21. století k vytvoření, jak jí sám říká, nejlepší lopaty na světě. Zapomeňte na lopaty na sníh a na lžíce rýpadel. Tato lopata je stvořená k rychlosti. Od roku 1975 se pořádá mistrovství světa v jízdě na lopatě, kterého se účastní stovky závodníků, kteří hledají toho nejrychlejšího. Ale protože sériově vyráběné lopaty mají omezenou maximální rychlost, organizátoři vřele vítají i doma upravené závodní lopaty. Jde o kategorii závodních speciálů. Jediným pravidlem je, že vozidlo musí obsahovat lopatu, která se dotýká sněhu. Tito závodníci využívají k dosažení rychlosti vědu. Ale v roce 1911 použil vědec Frederick Winslow Taylor vědu k tomu, aby zefektivnil samotnou lopatu. Taylor vydal přelomovou knihu s názvem Základy vědeckého managementu. Jeho výzkum obsahoval studii efektivity různých pracovních činností v ocelárnách. Jednu ze svých studií nazval Nauka o práci s lopatou.
Se zápisníkem a stopkami v ruce sledoval Taylor pozorně dělníky, aby zjistil, co by mohlo zefektivnit jejich práci a zamezit pracovním úrazům. Když zdviháte lopatou příliš materiálu, rychle se unavíte. Na druhou stranu, když si naberete málo, tak jen plýtváte pohyby. Pomocí svých měření a výpočtů tak Taylor určil, že ideální váha nákladu na lopatě je 9,5 kg. Z 9,5 kg tedy neplýtváte energií, ale ani se moc brzy neunavíte. Pravidlo 9,5 kg a další doporučení pro práci s lopatou se považuje za jednu z prvních úspěšných ergonomických studií v dějinách. Taylorova zjištění potvrdila, že výběr správné velikosti a typu lopaty ušetří polovinu práce. V dnešní uličce s lopatami v železářství se kruh Taylorovy studie uzavírá. Různé slitiny uhlíku a oceli, tloušťka čepelí a stylů násad, vyrobených z kompozitů nebo ze dřeva, dnes může dělat z nákupu lopaty větší námahu než její pozdější používání. Hlavní věcí, která se na lopatách za ta léta změnila, je způsob nebo postup jejich výroby. Původně se každý jeden kus vyráběl v nějaké kovárně, ale dnes už kovárny velice rychle mizejí. V Seymourském výrobním závodě v Indianě se rozhodli vyrobit nejlepší lopatu na světě. Toto je naše produktová řada Structron. Je to nejvyšší kvalita, náš nejlepší výrobek a my říkáme, že je nejlepší na světě. Toto je nejrozšířenější model s kulatým ostřím do špičky. Používá se hlavně ke kopání. Tato hranatá je určená zejména k nabírání drobnějšího materiálu, jako je písek a štěrk. Většina seymourských lopat se vyrábí s nejkvalitnějšími násadami ze severského jasanu. Ty začínají jako hranoly 5x5, ze kterých se strojně vysoustruží kulaté násady. Ale někteří zákazníci preferují pevnější a lehčí násady z laminátu, které jsou příkladem technického pokroku. V zájmu snížení hmotnosti jsou násady Structronů duté. Jejich trubici tvoří laminátová kostra pokrytá miliony dalších skelných vláken. Hlavici lopaty tvoří směs skalené oceli a uhlíkových vláken, která je pružná, ale odolná proti ohnutí nebo zlomení. Pevná laminátová výstuha sahá ještě přes 30 cm do násady lopaty, čímž zaručuje její maximální pevnost v bodě, kde bývá nejvíce namáhaná. Ke zlomení této násady je potřeba téměř 160 kg účinné ohýbací síly. Snažíme se dosáhnout vyváženosti, protože nevíme, zda se bude ohýbat zde přímo ve spoji, nebo jestli se bude ohýbat spíše násada. Proto se to snažíme vyvážit a získat maximální hodnoty. A svoje zoubky vystrkuje i další ze členů produkční řady Structron. Toto je naše skvělá superlopata. Má na konci zuby, je výjimečně pevná a hodí se ke kopání do tvrdé a kamenité země. Když narazíte na kořen, tak ho neodsunete vedle, ale místo toho se přesekne, což běžná, zakulacená lopata neumožňuje. Dnešní výroba lopat vyžaduje sériový přístup. Každá superlopata začíná jako pás surové oceli. 250-tunový lis z něj vykrájí polotovary. Z nich vyrobí první formový lis tvar lopaty. Jedním pohybem vznikne tvar lopaty i nášlapná plocha, ohnutá část lopaty, na kterou je možné našlapovat nohou. Druhý lis vyformuje kulatou násadku, kam se umístí násada lopaty. Každá lopata se pak kalí, aby byla odolnější, a potom projde nástřikem odolným proti korozi. Ale tato superlopata není jediným trumfem v rukávu. Toto je lopata na rýži. Používá se k pěstování rýže a zavlažovací práce. Jistě jste si všimli, že jsou v ní díry. Ty zmenšují odpor, když se s ní pracuje v mokrém a vahnitém prostředí. Tohle je ocelová multifunkční lopata. Tohle je ocelová lopata na uhlí. Toto je hliníková lopata na obilí a tohle, co tu visí, je plastová lopata na obilí. Tahle zajímavá se zuby na konci je pokrývačská lopata.
Tady vzadu má pomocný opěrný bod, díky kterému nadzdvihnete šindele i hřebíky a následně oboje bez problémů vytáhnete ven. Toto je požární lopata. Lesní správa ji využívá při boji proti lesním požárům, protože je malá a kompaktní. A ve výbavě hasičů v boji proti lesním požárům nepředstavuje zátěž navíc. Toto jsou jasné lopaty na sníh. Tenhle model zná snad každý, kdo někdy musel uklízet nějaký sníh. Většina lidí si lopatu na sníh tak nějak oblíbila. Je efektivní, ale může vám způsobit bolest v zádech. Společnost s názvem Structured Solutions 2 ovšem vynalezla kolo, tedy přesněji lopatu na kole. Její koncept předává většinu namáhavé práce velkému kolu. Osa kola funguje jako pohyblivý střed páky. A uživatel tak získá fyzikální výhodu a přijde o bolesti v zádech. Ať už jde o lopatu na kole nebo o superlopatu s ostrými zuby, dnešní modely se vyvinuly tak, aby nám usnadnili práci. Ale jestli si myslíte, že tyhle zuby jsou fascinující, představte si, co dokáže taková sada 90-kilových tesáků. Elektrické těžební rýpadlo PH 4100 operuje v dolu společnosti Borax v kalifornské Mohavské poušti. Ale pravým moderním zázrakem je spojení surového železa a dokonalého designu. Jak výrobní závody PH Mining Company ve wisconsinském Milwaukee, tak jejich hlavní rival společnost Bucyrus se snaží jako doktor Frankenstein stvořit monstrum. V obrovských výrobních halách zde kousek po kousku vznikají složité skládačky z vysoce odolné oceli. Začínáme surovým materiálem. Ten rozcíháme, ohýbeme a vylisujeme do tvarů, které svařujeme dohromady, nebo z nich vzniknou ozubená kola a hřídele. Stovky komponent rýpadla musí být vyrobeny s přesností na setinu milimetru. Je to nutnost, protože pohyblivé části jsou potom při těžbě vystavené prostředí 24 hodin denně. Ale výroba odolných částí se neobejde bez kalení. To znamená rozžhavení oceli a její následné rychlé ochlazení. Výroba, svařování a obrábění dílů pro jedno jediné elektrické rýpadlo může zabrat i 5 měsíců. A když dojde ke kopání, všechny oči se upínají na ozubený konec kopací lžíce. A i když vypadá jen jako obrovský kus železa, je plný technologií. PH 4100A se lžící o objemu 44 kubických metrů. Tato lžíce má všechny své zuby manuálně připevněné pod přísnou kontrolou. Vnitřek lžíce je potažený speciálním materiálem. To je to blýskavé, co můžete vidět uvnitř. Díky němu se zemina nezachytává uvnitř a chrání tak lžíci před poškozením. Samotná dvířka váží téměř 16 tun, takže když je zavíráte, musíte působit celkem velkou silou. Ve výrobně společnosti PH je výroba přesné lžíce náročný proces. Začíná prvotním návrhem a testováním modelu. Vyrobí se přesné zmenšeniny návrhů, které se testují v miniaturním dole. Tak se dosáhne optimálního tvaru a vzhledu lžíce. Potom se práce ujímají konstruktéři a softwarové programy 21. století. Konečná analýza součástky je matematický počítačový model, který prověří pevnost navržené lžíce. Konstruktéři na něm simulují zatížení, aby spočítali síly, které budou během těžby na součástku působit. S posledními návrhy zahrnujícími různé tloušťky, sklony, úhly a tvary může tato gigantická lžíce spatřit světlo světa. Toto je zadní část lžíce o objemu 30 metrů krychlových, která poputuje do dolu na železnou rudu. Druhá, zhruba stejně veliká půlka, se k téhle přivaří. Asi vidíte, jak tlustá je stěna téhle lžíce. Tohle je přední část lžíce, jde o velmi tvrdý díl vyrobený z manganizované oceli, která pod tlakem svahu ještě více tvrdne. Touhle částí se přivaří k našemu zadnímu dílu. Když se oba díly spojí, vznikne opravdu hrůzostrašná lžíce. Bude pracovat bez přestávky 24 hodin denně. Ale stejně jako lidé, i lžíce potřebují pravidelné návštěvy u zubaře. Teď se díváme na přední část naší nakládací lžíce.
A z celé té přední části nás nejvíce zaujmou její zuby. Jedná se o nejdůležitější součásti celého systému. Pod nimi vidíte spoj, který drží zuby na místě. Zuby se dají vyměnit. Už jsme jich spotřebovali nespočet. V Boraxu se zuby opotřebovávají pomaleji, protože se zde těží hlavně lehká a křehká břidlice. Ale nyní je výměna tesáku nevyhnutelná. Namontujeme nové zuby, náhradní zuby. Každý váží zhruba 95 kg. Během své životnosti natěží zuby asi 500 000 tun materiálu. Jejich výměna je snadná. Ale jedna velikost není univerzální. A v tu chvíli nastupuje kalifornská společnost Berkeley Forge and Tool. To, co tady vidíme, je široká škála rýpadlových zubů. Liší se tvarem i hmotností, které závisejí na velikosti a samozřejmě síle lžíce a na materiálu, který se má těžit. Například tady máme přímé zuby, které pravděpodobně využijeme v případě vysoké zátěže. Tyto se zase používají zejména při výkopech mezi tvrdými skalami. Berkeley Forge není velkým dodavatelem rýpadlových zubů, protože každý ková přímo z oceli. Kováním vznikají speciální tvrdé zuby. K vykování těchto tesáků se musí ocel nejdříve rozžhavit na více než 1200 stupňů Celsia. Jeden po druhém se zuby setkávají se svými stvořiteli. 4,5-tunový parní buchar dodává zubům jejich konečný a přesný tvar. Další buchar formuje spodní část zubu, za kterou se přichytí ke lžíci. Spoje se hydraulicky lisují pod tlakem 1500 tun, aby přesně pasovaly na spodní stranu zubu. Aby zajistili dokonalou spolehlivost, kontrolují technici každý zub pod ultrafialovým světlem, kdy hledají možné trhliny a drobné kazy. Životnost zubů je opravdu velmi nepředvídatelná. Můžete mít důl, kde je opotřebení minimální, ale také prostředí, kde zuby vydrží jen měsíc nebo dva. Dokonce jsou provozy, kdy odejde jeden nebo dva zuby za jednu osmihodinovou směnu. Vždycky to záleží pouze na prostředí, kde se těží, a na intenzitě těžby. Ale když tyto zuby narazí na dno, dokonce ani pevná skála nemá šanci. Těžební průmysl je na vzestupu a dodavatelé s nimi sotva drží krok v dodávkách lžic. I při plné výrobě nedokáže společnost PH vyrobit více než 20 až 26 strojů ročně. Ale i když je lžice hotová, jsou potřeba dodatečné náklady na její montáž. I když máme obrovské a vysoké haly, je pro nás nemožné montovat všechna rýpadla tady na místě. Ani o to nestojíme. Neexistuje způsob, jak přepravit hotovou těžební lžíci z továrny až do dolu. Aby dostali lžíci do Boraxového dolu, více než 200 metrů pod úrovní krajiny v Mohavské poušti, musí díly rýpadla přivést přes 40 vagónů a nákladních automobilů. Vše se skládá až na místě. Během 2 měsíců zde vztyčí skupina 14 špičkových odborníků více než 1300 tun těžké monstrum. Toto rýpadlo bude pracovat roky, ale nikdy tento důl neopustí. Jiné rýpadlo je také navržené tak, že své místo určení vzdálené miliony kilometrů nikdy neopustí rudou planetu. Tisíce let kopání dokázalo jednu věc. Rýpadla jsou nepostradatelná jak na Zemi, tak mimo ní. Již od první bezobslužné mise na Měsíc dokazují, že nám mohou pomáhat odkrývat záhady naší sluneční soustavy. V dubnu roku 1967 přistál na Měsíci Survivor 3 s robotickou rukou a těžebním ramenem. Měl prozkoumat hloubku měsíčního prachu a potvrdit, že přistání lidské posádky bude bezpečné. Během misí Apollo se představila i řada klasických lopat, díky kterým vyzvedávali měsíční horniny. V roce 1976 přistály na Marsu sondy Viking 1 a Viking 2 s robotickými rýpadly. Vzorky půdy, které získali, nedají vědcům spát. Poslední mise, jako jsou Odyssey Orbiter a Spirit Opportunity, potvrdili výskyt vody na Marsu. V současné době se připravuje mise Phoenix Lander,
která má pomocí důmyslného systému rýpadel odhalit důkazy života na Marsu. Phoenix má za úkol dostat se na severní polokouli, kde víme, že se voda stále nachází, i když jen ve formě ledu, a pomocí rýpadel tam pozbírat vzorky. Naším svatým grálem je najít organismy v množství, které nám potvrdí výskyt života. Ale přepravit robotické rýpadlo na Mars je náročný úkol. Když vstoupí do marťanské atmosféry, dosáhne rychlosti 19 000 km v hodině. Ale atmosférický odpor a padáky by měly zajistit bezpečný dopad choulostivého rýpadla. Přistávací modul musí mít trysky, kterými zpomalí pád a dokáže zařídit to, čemu říkáme hladké přistání. Nechceme žádné airbagy ani poskakování. Jakmile roztáhne solární panely, aktivuje Phoenix robotickou ruku i rýpadlo. Tohle je přesný model Phoenix Landera a podívejte se, že robotická ruka je složená v téhle části. Samotná ruka má, jak říkáme, čtyři dimenze pohybu, tedy čtyři klouby, kterými se může pohybovat. Jak vidíte, teď rameno zvedáme, což děláme pomocí jednoho kloubu, který to umožňuje. Pomocí dalšího kloubu jim můžeme pohybovat i do stran. Chová se jako lidská ruka, ale má více možností, jak se pohybovat při kopání. Pomocí rotace vnějšího zařízení se lžíce lépe zakousne do tvrdé a zmrzlé vnější půdy. Jakmile se dostane přes první vrstvu, využije své zuby a ostrou špici, aby se dostalo pod povrch. Kamera umístěná na robotické ruce pomůže vědcům pozorovat a řídit výkop. Budou ho sledovat miliony lidí na vzdálenost 56 milionů kilometrů. Tohle je naprosto poprvé, kdy využíváme tak složitý stroj na povrchu nějaké jiné planety. Ale Phoenix není jediným robotickým rýpadlem v naší sluneční soustavě, naopak. Na Zemi zachraňují robotická rýpadla lidské životy. Na vzdálenost 3 kilometrů dokáže automatické americké armádní rýpadlo bezpečně zneškodnit nevybuchlé bomby. Operátor řídí všechny pohyby rýpadla na dálku pomocí rádiového signálu. O několik tisíc kilometrů dále zneškodňuje toto upravené rýpadlo Hitachi pozemní miny. Každý rok zmrzačí nebo zabíjí pozemní miny tisíce lidí. Ale ramena rýpadel se pouštějí k zemi vstříc, aby zakopané miny našla. Jsou odolná až vůči teplotě 1650 stupňů Celsia. Samotná lžíce chrání operátora před létajícími úlomky. V roce 2004 zneškodnila tato protiminová rýpadla přibližně 4 000 pozemních min v Afghánistánu a dalších 8 000 v Nikaraguji. Po staletí, ať už šlo o jakoukoliv práci, se lopaty přizpůsobovaly poptávce. A jejich odkaz vzbuzuje patriotismus. Tyto věci se vyrobily v Americe. Asi to zní omšale, ale to nebo ono se vyrobilo v Americe. Ale něco na tom bude. Ale nejde jen o Ameriku, jde o celý svět. Rýpadla změnila svět při hledání bohatství a vykopala základy moderního světa. Suďte jejich přínos podle výsledků a ne podle toho, kolik zlata a stříbra vykopala. Vždy budou součástí všech našich úspěchů. Ve studiu espro-alfa.cz/AS vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným v roce 2013.